Ahoj, opět se hlásí doktor Roze s dalším dílem z Ryby Castle. Budeme zhradování. Pojďme zhradovat tady tenhle útok. Útok na naši... Na náš... Jsem chtěl říct polohrad, ale to je tak... Šestinohrad možná. Ještě ani ne. Dobrá, co? Čeho máme málo, čeho máme hodně. Peněz máme hodně, jídla máme dost, ale jsme v mínusu z nějakého důvodu, kde nemáme lidi. Lovecká chata, tam vůbec nejsou lidi. Která to je? Přesude mě to na ní? To by bylo úplně úžasné, kdyby to tak fungovalo. Ale nefunguje, ale možná by to tak mohlo být zamýšleno do budoucna. Nevím, která je to chata, tahle to rozhodně není, tahle taky ne. Nejspíš to bude chata lovecká... Která... Ty bláho, nevím. Kurně, jako která to je? Tady normálně se nám... A tahle. A proč tady nejsou lidi? Tady vždycky byli lidi, ježišmankote. Šup tam lidi. To je jeden z dalších takových zajímavých... Jedna z takových zajímavých věcí, na který jsem narazil, že mi přijde, že občas... Kolik máme volných lidí? To bylo 9 volných lidí. Že občas musím říct, jako, že... se mi zdálo, že mi zmizeli zaměstnanci. Dali výpověď a nevěděl jsem o tom. teď rozhodně už dělat asi nic nebudeme, kromě toho, že sem dáme teda tu balistu a počkáme na útok. A budeme se modlit a doufat, že budou útočit tímto směrem a ne tímto směrem, protože zbývá poslední 3/4 minuty, za to už nic nestihneme udělat. Spokojenost máme dobrou, lidičky se nám tu tvoří, můžeme začít možná trénovat i nějaký další vojáky, hele, tady máme ještě rytíře jednoho, tak to tam prdneme. Tady přidáme 2 do tréninku, ale to už nestihneme, to já vím, jenom tak do budoucna, co je tohle, to skladiště je plné, postav další sklady, dřevo, že jo. Co se dá dělat? Nový domy budeme muset postavit, máme prostoru normálně, tady můžeme se vystavět, já jsem hrál tu malou mapu, která byla z toho tutoriálu a to vám povím teda, tam jste museli opravdu šetřit místem, tam nebylo kde, jak. Hele, tady normálně to zazdíme asi, tady ty lidi budou chudáci. Tak, pojďme na to, co se bude dít. Oh, žádní trolové, žádné obléhací a útočej. Bude to pálit vůbec? Ne, ale balista pálí, hele, balista jede a bohužel se stalo to, co jsem čekal, že se stane. Zkusíme nalákat takhle sem. Zkusíme je kajtovat, jestli teda půjdou po nás a ne po té budově. A jdou po nás. Pojďme ustupovat. OK, někteří jdou po budově. Hele, vidíte to? Už to útočí. Utak! Vás si vezmu, ale. Na tohohle šmejda. 2 budete stačit. Pál. Friendly fire tady myslím, že není. Nebo aspoň jsem neviděl, že by to zranilo balomé. Oni můžou taky jít na ty hradby. To mi nikdo nepověděl. OK, teď mi to teda pověděli už, ale... Hele, počkej, ale navěš... Oni jsou vevnitř. OK, to budete muset zvládnout sami lučišníci. To je docela hnus tohle, ale. Můžu tam poslat jednoho aspoň? Nemůžu, on tam normálně nechce jít. On chce jít z téhle strany. OK, dobrý. Tak to jsme zvládli, jakž takž. Pff. Dobrá. Přišli jsme o spoustu lučišníků. Tady se oživuje jako normálně... Jako závod, to je to slovo, co jsem hledal. Teď co? Teď by to chtělo nějaký domečky asi, ale... Tady. Jeden. Druhý. Třetí. A rozhodně to bude chtít další tavernu, protože ta spokojenost klesne. Takže pojďme rovnou, kde to máme, hospoda. Pojďme jí dát třeba semhlec. Tak. A já zatím tak jako to roztahuju a pak budeme vyplňovat ty místa. Pojďme najít další. Ouňou. 2. A do prtínka, tady to bude trošku drsný už. Takže lidičky, tvořte se. Pojďme verbovat další. Tady se mi tvoří lučišníci.
Dobrá, dobrá. Pojďme přesunout zatím. Hele, ono se resetuje to označení skupin s každým načtením hry. Protože já jsem měl, že jo, tyhle jako jedničku a tyhle jako dvojku a ono to nefungovalo. Pojďme postupně přesouvat vojáky. Tady se nám to všechno oživuje. A přemýšlím, jestli druhý kostel má smysl dělat? Možná ne, to stíháme docela rychle, tak to je, nebo zatím asi třeba ne. Pojďme to vylepšit a dát třetího lučišníka. Tak, hospoda je hotová, pojďme tam dát člověka jednoho třeba, aspoň. Tak, skupina jedna, půjde sem. Tady to bude chtít, ale rychle, suroviny vojenské. Tak, věž, rozhodně sem. Zeď, sem. Sem. A sem. Věž. Sem. A sem. Tak. Výbordelně. Oh, oblehací stroje. Kolik máme času? 6 minut. Trebušety. Jeden trebuše. Jeden tenhle. Výbordelně. Jak jsme na tom sídle? Mídlo půjde do kelu trošku. Ale ne, jsme 100 v kusu. OK. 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 Zajímavé. Máme nějaké suroviny lepší, strategické, speciální? Nemáme. Ne, lučišníci sem. Tak. My jsme naverbovali další, ne? Sypište. Sypište, tady jsme naverbovali další a verbujte. Ne, nejsou lidi tady. Proč nejsou lidi? Protože jsme nedosáhli ještě kapacity. OK. Ne, moji lučišníci, oni zabili jednoho lučišníka. No fakt, že jo? Ha! OK, chudák. Má si dávat bacha, kam chodí. Můžeme tady dát ten trebuši. Nebo tady bude lepší balista, tady bude lepší trebuši. Tady bude lepší balista. A ještě ji nemáme hotovou. Tak, lučišníci, na hradby s váma. Cházko. Tohle až trošku vychytají to, ty pohyby jednotek a to rozestavování. Protože vy pak můžete upgradeovat na kamenný zdi a tam můžete dávat dvojí řad. To už pak je jiná sranda. Co ten vlk tady? Pff, se jí prochází? Já jsem tady na procházce, já starý vlk. Hej, to ještě není hotový, on staví. On je jeden. A už jste dva. Tak stav. Druhej. Nebo, jo, staví druhý. Ne, nebo staví jeden. Nevím. Nevím, jestli jeden staví, jestli oba staví jednu věc, anebo každý staví to svoje. Tak. Dobrá, ale stále máme málo lučišníků. Stále máme málo lučišníků. Kolik máme jídla? 60. Kolik máme lidí? 11. Roz, dva, tři. Peněz máme kolik? 242, tyhle peněz mám spousta. Tady na jednu spokojenost přidáme a tu loveckou chatu, kde máme. Pracovník si nemůže dostat na své pracoviště. Ne? Už dobrý. Zabloudil. Lovecká chata. Jo, tu jsem naplnil doplná. Oh, OK, tak to bude blbý. Protože musíme upgradeovat. Tohle, tohle, tak, ten hitbox tady u těch tlačítek by bylo taky třeba změnit, protože občas, ať už klikám na stejné místo, tak občas to jde, občas to nejde, nevím, čím je to způsobeno teda. Opravdu nevím. Kolik máme volných lidí? 7 volných lidí, další lučišníky, děkuju. My můžeme stavět i další, jako rytíře tady, tyhle sty, jakože rytíře a kopíníky, ale zatím nedělám trebuši. Můžu přiřadit? Asi nemůžu určitě přiřadit ten oblíhací stroj v momentě, když už se válčí. Já teď otázka, jestli tihle budou přes tohle, anebo to tady. Je možný, že v boji asi. Každopádně tady máme další lučišníky. Možná by to chtělo ještě další rytíře. Tak.
Stále jsme teda nenaplnili kapacitu, což je dobré. Hele, tady je oživlej. Ten chudák nebožák zabit vlkem. Dobrá. Tady můžeme dát loveckou tu. No vidíte to? To by šlo. Suroviny. Kde je lovecká chata? Tu je. Tak, to by ještě šlo. Lovecká chata, dřeva, máme zase habakuk. A tak pojďme postavit třeba ještě vojenské tady zeď. Teda věž. Dobrá, dobrá. Máme to ověžovaný. Tady by šla ještě věž postavit. Až teda kdybychom dali pryč ty vojáky. Přemýšlím, jestli sem dát tu balistu nebo ne. Asi jo, proč ne, to mi nějak jako neuškodí, že jo. Jo, já ji nemám, aha. Já nemám ani trebuše? What? Oh no, já jsem to nestal. Oh fuck. OK, máme na to minutu 20. To stihnete, ne? To snad jo. Doufám. Hele, hoši, vás si tady možná nechám jako... že takovou, oh fuck, takovou jakože rezervu, že vás pošlu někam, kde to bude nejvíc hořet. Nebo až to bude někdy. Otázka, kam oni půjdou. Jestli to budou obejít tady celý takhle sem. Tam pak přesunu teda rytíře. Nebo vojáky, oni jsou to rytíři. Oni to jsou to, myslím, to je voják, že jo? Voják, ano. Tak, atraktivita. My můžeme zvedat atraktivitu pomocí dekorací, možná. Je velmi krásná, tady je fontána, jako to tady můžeme takhle postavit třeba u toho, ono vám to teda sežere dělníky nic nedělající, takže se jako nemagořte s tím, že uděláte a všude to postavíte, jo? Třeba tady tyhle ty různý oblouky nebo keře a takovýhle ty nesmysly. Protože ono se pak může stát, že najednou máte na strašně dlouho zablokovaný svý stavaře. Tady bonus k radosti, plus 1,5. A tady se nic nezměnilo. Beranidlo, katapult. To vypadá docela v pohodě, ne? Další beranidlo, OK. Jsem promluvil příliš brzy. Palte dál, zničte to. Můžete i ovládat, myslím, že. Tak, jasně, můžete zaměřit, kam chcete, aby pálili. Haha, to už je mocná obrana. Ty ani nestihnou nik. Další katapult. Zničte to. Tady máme dobrou pozici obranou, teda. Musím říct. Jim se bere třetinu zdraví, o čtvrtinu možná, podle asi zásahu. Jestli to má nějaký rádius, průměr jakoby v poškození. Za chvilku bude moct střílet zase na tohle. Výborně. A krásný. Teda... Nemusíte to střílet do naší vlastní zdi, ale víte, co myslím. Tak, obrana úspěšně. Už jsi se lekl, že jdou i z druhé strany. Do prkínka. Tady bude muset bojovat. Teda bojovat, no bojovat určitě, ale budovat. Budujte. Co je tohle? Budova potřebuje pracovníky. Jo, tahle, to jídlo, co? 80, to je dobrý ještě. Kolik máme lidí? Máme naplněný stavy, že jo? Jasný. Kolik máme kamene? Málo. Pracují tady všichni? To je poškozený? Proč je to poškozený? Máme někde kámen v blízkosti, jako nějak? Tady, co? To je docela nebezpečný asi. Možná by to chtělo začít rychleji stěžit kámen. Kamenulum. Jo, počkej, já to nemám koupený, to políčko blbouné. Tak jsem si říkal. No, tu budou asi ničit, no. Co se dá dělat? Co se dá... Hele, počkej, tady to musíme ještě vybudovat. Vojenské... Jo, to musíme koupit, ale prvé taky. Tak. Kde je tady nějaká nejbližší rampa? Až tady.
Dobrý, tady to musíme ubránit a vybudovat. Takhle. Tak, Ježíš Mariankesa, obligací stroje. A rychle. A rychle. Buduj. Buduj. A tady rozhodně postavíme trebuše, protože... Proč nemůžu? Protože mám balistu. Aha. Proč nemůžu trebuše? Protože máš balistu, ty blbče. Tady dáme balistu. A jo, to vyšlo. Tady dáme další věž. Tak, no a přesuneme naše vojáky, skvělé. Jeden. Druhej. Tak. Družina lučišníků se přesouvá, ale máme jich teďka už i víc. Zemřel vám někdo? Nám nikdo nezemřel, ty bláho. Stavte dál. Trénujte dál. A domečky potřebujeme. Zde. A zde. Není tady někdo zastavěný zase? Snad ne. To by bylo nemilé. Bychom vás už nenašli. Za zdění. Tak. Tady můžu postavit bránu. Ňou. No. Tady taky. Tady bych mohl. Ne, nemohl. Tam je. No mohl. Aha, tady bych mohl. Kdyby tam nebyla ta chatka. OK. Dobrá. Trebuši určitě už můžu. Jasný. Pojďme postavit další balistu. Co to stojí? Kámen, dřevo. Jo, ten kámen, no. Jak jsme na tom? Spokojenost výborná, jídlo plus 100. Mínus peníze. Ojojoj. Myslím, že je čas, na čase poslat druhýho člověka sem. Tak, další lučišníky. Bum. Další rytíři. Možná bychom mohli vytrénovat tyhle ty rytíře, co už? Bum. Nebo rytíře, jakoby. Tak, jo, a oni tady zůstali ještě nějací naši. Tady schopní chudáci, rytíři, nebo vojáci, já jim furt říkám rytíři, vojáci a lučišníci nám tady zůstali. Přesuňte se sem. Děkuji vám. Tak, tady to chce balistu, nebo trebuše. No, vzhledem tomu, že nemáme balistu, tak to bude chtít asi, tady to bude chtít trebuše. Tady to bude chtít balistu. Stavím jednu balistu, postavte dvě balisty, tak. A vy lučišníci... Na hradby. Když máte jednu řadu, tak je to jednoduchý to rozestavování jednotek. To funguje dobře. Ale jakmile máte dvě řady, tak ono už to dělá takový problémy. Trochu, jakože trefit se, aby byl v první nebo ve druhý řadě. Ten lučišník, to už je takové... Tak, balistu. A sem dáme taky pak balistu. Kolik máme času? 3:45. Tady máme lučišníky, tady máme vojáky. Vás můžeme dát ještě sem, tak. Vy jste skupina jedna, vy půjdete do boje, když půjde do tuhýho. A já nemám vůbec žádný peníze, já jsem minus... Pardon, ale dílo na sluneční kámen. Mě začnou umírat vojáci, když nebudu mít prachy. Oh, 11. Oni už mi asi nějaký umřeli, ne? Máme mezery někde? Zatím to tak nevypadá. Jestli ty katapulty něco stojí taky. Katapulty a balisty. Trebušety a balisty, jestli to něco stojí. Nevím. Oh, to bylo za 5:12 normálně. Jídlo dobrý, kámen špatný, dřevo dobrý, dřevo je super, populace se populí, máme lidi, tak lučišníci, třeba máme lučišníků, stejně jako minule, tohle bude záloha, lučišnická,
Tak, dobrá, dobrá, dobrá. Jak jsme na tom s těma penězma? 211 do plusu. Ne tak, máte furt dobrý, dobrý, dobrý a pak špatný. Tady jsem nedal lidi, to je taky špatný. Rychle, tady máme další důl, ale tady je takový jako pěkně na prd. Máme venku, tady je další důl, ale taky venku. To mi budou ničit, když to tam postavím. Máme někde ještě důl jako relativně blízko. Víte, co by to chtěl postavit další sklad na suroviny? Kvůli... je tady co? Kvůli kapacitě dřeva, protože když pak budeme chtít vybudovat v rychlosti, ve velké rychlosti suroviny, zdi a věže, dřevěné, tak abychom to mohli v jeden den všechno vybudovat. Tak, my jsme tady připraveni. Tady dáme ještě tu balistu, bumta. Teď to bude chtít hodně... Teď to bude chtít hodně... Pracovník si nemůže dostat své pracoviště, what? Bude potřebovat pracovníky. Oh! Máme jídlo? Jednoho tam pošlete. A teď už zase nevím, co jsem chtěl říct. Kamene, hodně kamene to bude chtít. Jo, jenže ten je, s tím je to blbý, no. Kámen, kámen, kde je kámen? Tady je kámen, tady je kámen. Máme to upgradeovaný? Nemáme, tak to upgradeuj. Hele, dobrý poznatek, když upgradeujete budovu, opraví se. To je taky jako dobré vědět. Tak, máme maximum pracovníků. Kámen máme teďka aktuálně 40. Hele, něco vylepšíme, ať nám to vytvoří další lidi. Ať tady úplně jako nestagnujeme, ať máme nějaký lidi do zásoby. 3300 dřeva, to dřevo je hnedka naplněný, to je jako masakr. Tom žádná, 161 do plusu. My tady ještě můžeme upgradeovat tohle za 30, ale zatím si počkáme. Tak a 10 útoků a oni hnedka běžej, pál, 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 zničte je, já už to vidím. Stihneme to zničit, než projdou. Možná jo, možná, možná jo. Dva obři, nebo trolové. Vypadá, že bychom mohli. Tyjo, my kácíme i ty stromy, to je masakr. Dobrý, stihli jsme ho zabít. Ten katapult. Bude v dosahu, je v dosahu, výborně. Teda aspoň ty lidi jsou v dosahu minimálně. Balista. Ne, balisto? Tak, se blbě označuje. Celkově ty hitboxy by tady chtělo opravdu ty klikatelné věci opravit, upravit, abyste vždycky přesně klikli na to, na co jako míříte myší, že tady je, že oni mají dobře udělané ty modely, jo, že jsou jako průhlední, ale když zrovna se trefím mezi to ozubený kolo a mezi ten trám tady, tak kliknu na běž a ne, ne na, zabili ho, výborně, tak to bylo krásné, všichni jsou mrtví. A další útok bude opět odsud. Tak se přesuňme, vážení. Tady máme dobrou obranu. Vážení, milí, drazí. Chtělo by to asi začít dobudovávat obranu všude. Teď pak nespoléháme na jedno kolo. Koupit ještě třeba tohle políčko. Tak. Koupit tohle políčko a koupíme asi tohle políčko a možná i tohle políčko. Tak, tady to pojďme taky dobudovat. Pojďme vybudovat další domy. Sérii domů někde, třeba zde. Bum. Bum. Abychom měli další lidi. Hele. Plus 2 jenom nálada, takže pošleme tohle, vyupgradeujeme a pošleme tam dalšího pracovníka. Nemáme žádného, protože všichni makají, všichni stavějí. A přitom máme 6 jakože dělníků, ale ne, tady by to ukazovalo asi možná jako někoho, kdo nemá co dělat vůbec. Občas je to stačí trefit na plusko a občas prostě jenom do toho čtverečku. Stodola je plná. Jídlo máme, malý rezervy. Stodolu postavíme ještě.
velkolepá. To může postavit tady. Ok, výborně. A postavíme tu ještě jednu tu věž takhle, co? A tam můžeme dát lučišníky nahoru. Tak, tady rozhodně nejsou všichni lučišníci určitě, že ne? To si pište, že ne, tady jich je ještě. Tak. No ale pojďme další ten, to co, ty to tady jsou, tak pojďme je tady naházet na hradby, ať máme pokoj. A co tady postavíme? Trebušet anebo... balistu. Proč nemůžu? Já nemám prachy, aha, on to stojí 500 vlastně. Ty kráso, dobře. Počkej. Koupíme tohle políčko. Suroviny. Důl na sluneční kámen. Jdu postavit někde? Tady. Tak. Vy se přesuňte sem. Tady je mezera, tam nemůže, okay. Kde máme ty? Tady. Opravdu zase tímhle směrem spíš. To vypadá si myslím. Tak. Tam jsme v minus 30 jídlo, ok, si musíme podívat, kde máme ještě mezery. Nebo kde nám chybí zaměstnanci případně. Tady máme, jako lučišníků máme rozhodně dost, někdo nám umřel, neumřel. To je dobré, to je dobré. Hele, máme jednu kančí kůži navíc, to znamená, můžeme postavit trh. Tak, 60% bonus. Tohle je upgradeovaný, tohle je upgradeovaný. Tohle je upgradeovaný, tohle není upgradeovaný. Tak šup tam, upgrade. Tak, pojďme vyupgradeovat nějaký tyhle z ty ekonomické budovy. Tady není lovecká chata, tady není človíček. Tyjo, tak jo, budeme v plusu, ale si myslím. Co, to taky není upgradeovaný, to je upgradeovaný, zrada. Tohle není upgradeovaný. A tady není dokonce ani druhý človíček. OK, pošlete ho tam. Výborně, máme něco teda, co tam můžeme dát, trebuše, jasně, ten tam dáme, tak, výbordelně. Až jsme teda připraveni asi na obranu možná, vy když tak se pojďte sem, když byste museli jít na tyhle hradby. Máme nějaký vycvičený vojáky tady někde? Ne, ok. Peněz máme 153. Za chvilku nám nebudou stačit ani tyhle peníze. A tady hlavně nikdo nedělá, takže pojďte si... Občas je toto pusko, občas... Nevím, občas je to divný. Tohle můžeme vyupgradeovat ještě případně. A poslat sem dalšího človíčka. Na těžbu. Tohle můžeme vyupgradeovat do budoucna. Kostel, dobrý, 100 dolů můžeme vyupgradeovat případně, abychom měli dost jídla. Dobrý, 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 zatím to vypadá relativně dobře, helejte se, zatím to vypadá docela dobře, kolik nám zbývá, 3 minuty do útoku. 3 minuty. Můžeme to urychlit, nemůžeme to, můžeme zpomalit, ok. Tady můžeme postavit asi další tu? Další zeď, ať nemáme, ať nejdem přes limit. Tak, počkejte, ještě jsem se chtěl podívat, jestli náhodou nejsou z více směrů, ale vypadá to, že zatím dobrý. S tímhle, s tím. Kolik je času? Času je dost, ty bláho, tak já jdu budovat dál. Budujte dál tady. Tak. No, vypadá to, že máme dost lidí, že máme dost silnou ekonomiku. To jídlo začíná trochu haprovat, peníze vypadají dobře, asi by to chtělo vytvořit ještě trošku větší limit tady pokladnici. Přijat pracoviště jedno. Jaký pracoviště? Tady není pracoviště. 1500 máme zásobu. Dobrá, to by šlo. Nemáme vybudovaný žádný oblíhací stroje, to bychom mohli teda vybudovat do zásoby, to se asi hodí vždycky.
Tady máme fontánu. Do sochu. A to přidává asi atraktivitu. Atraktivita buňky 7,5. Je to možný, no. Je škoda, že tady nepíšou ty dekorace, jakože plus, nebo tady, když na to kliknete, jakože plus kolik, co. To je u té buňky jako celkově, ale jestli to se to nadává, asi to musí dávat tohle, protože ne, jiný jako buňky nemají. Tady je 1,5, ale nevím kvůli, jo, možná kvůli nějakým těm, že by? Tady je 3. Asi kvůli nějakým těm trhům nebo něco takového. Tak. Tady pak budeme potřebovat věži ještě postavit. Dobrá. Kolik máme limit? 3300, ten jsme dosáhli, no minuta do konce. Pojďme asi nějaký věže. Bum. Bum. Ty vlky musíme porazit příští den. Ona jako úplně tohle poličko není potřeba. Zase na druhou stranu. Oni se přes tohle nedostanou, pokud teda... Wow, já nevím, co tam je dál za jednotky, jestli to je jako všechno třeba, jo? Jo, tady není trhovec. Jo, oni už jiný stavěj. Pokud třeba se tam objeví nějací... s žebříkama a budou moct vylézt na hradby, nebo přelézt tyhle ty útesy, když tam nebudou hradby. A vypadá to, že je jako i několik stupňů útesů, že tohle je jako dvojtej, jo, tohle jedno, tady, jak to končí, tak uvidíme. No uvidíme, už útočí, už jsou zde, palte. Tiu. Hnedka balista střílí, ona sejme dva vojáky naraz, to je docela slušný. Já jsem spíš vždycky preferoval ten trebuše, ale ona zasá, ona dává slušný pecky, hlavně ten dostřel je solidní. Tak Helmův žleb tady normálně. You shall not pass. Jiný díl, ale to nevadí. Tak. Tyjo, normálně, jo, stačili jsme ho sejmout ještě dřív, než vůbec vystřelil. Tyjo, za pár vteřin jsme je zabili. Wow, to je solidní obrana. To je krásný. Tak uvidíme, jak dlouho s touhle obranou vydržíme. Pro dnešek je to totiž všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Beecastle. A my se... ještě, pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like, nebo napište komentář. A my se uvidíme, jako vždy, zase, někdy, příště. Tak čau.